Měním! Ano, bacha, bacha! Jo, budu! Já to tady ještě na favoritu zahádám! Budeme dělat v těch hrstokách, těch kostech. A potom kolem, potom nahoru na konci. To už znám, to jsem měl třikrát, ale v těch hrstokách jsem to ještě někde. To je takový táhlejší, ale dlouhý. To jo, ale ty kostky, co tam jsou. To se nejde, no. No, to právě není po silnici, ale po kostkách. Ten kousek, hned ve vesnici. Hned ve vesnici nahoru prudko, tam je tak 12-14% si myslím. To se mi moc nelíbí. Já si taky nejdu, ale... Bude vám se dobít? Já měním triko za dres. Thank you.
se to natáčí. Tohle si zaběru. Mě předjel zprostě. Se dovolil. Teď mě tak hezky vytáhl. Bylo podle a žákeř ne. Všechno popřu. Okay.